Strana 55, cvičení 3, příklady CD. Přečteme si zadání, vypočítejte, co budeme počítat. Písemné dělení jednociferným a nebo dvojciferným dělitelem. Tak jak to uděláme? Nejdřív se zaměříme tady na ty příklady dělení jednociferným dělitelem a vy si vyberete jeden příklad, vypočítáte, mezi tím si přerušíte video a já si rozmyslím, který příklad vypočítám já. No a potom se to zkontrolujeme, když se trefíme, tak se trefíme do společného příkladu, když ne, tak si potom počkáte na řešení. Tak přerušte, vyberte, počítejte. Tak, co jste si vybrali? Nevím, nevidím, ale já tady vidím děleno sedmi a to bývá vždycky náročnější, tak já si vyberu 4515 děleno sedmi. Tak, čtyřku zaškrtnout nemůžu, je menší než sedm, musím přidat další cifru 45, ale už ano, to je větší. Než 7. Tak, 45 děleno 7, Bli, nejbližší nižší násobek čísla 7, 42, tak to je 6. 6x7, 42 a do 45 chybí 3. Ten částečný zbytek je menší tady než ten dělitel, tak můžu, můžu sepsat další cifru. 31 děleno 7, tak kolik pak to je nejbližší nižší? 28, to je 4. 4 x 8, 4x7, 28 a do 31 chybí 3. Tak a se píší další. 35, dělej 7, to je krása. To je 5. 5x7, 35 a žádný zbytek. No tak vypadalo to těžce a ono to není. A já jsem ještě zvyklý na zkoušku. Takže 645 x.

Tak, stejné, takže tohle ani já možná kontrolovat. Nemusím, omlouvám si, že jsem se třeba netrefil do stejného příkladu. No a budeme pokračovat stejným způsobem tady i v D. -čku. Zase si jeden vyberte, uvidíme, jestli budeme mít stejný výběr. Přerušte video a vypočítejte a já potom jeden z nich, který si zase vyberu, já vypočítám. Zkontroluji až potom se podíváme na řešení. Tak se dejte do práce, já jdu vybírat taky. Tak, co jste si vybrali? Já jsem si prohlížel ty příklady, tady vidím 48, velké číslo, tak já se pustím do tohohle toho. Tak, jedničku zaškrtnout nemůžu, čtrnáctku zaškrtnout taky nemůžu, já musím mít až na 147, děleno 48, takže to si musím takovým nějakým zaokrouhlováním, to je jako 150 děleno 50, že jo? Tak to by mohlo být 3. Tady, protože 150 děleno 53 je. Takže 3 krát 8 rovná se 24 a do 27 chybí 3 dvojku Připočtu za chvíli. 3 x 4 12 a ty 2 14 a do 14 chybí 0. Tak, částečný zbytek je menší. 35 děleno 48, tak to nemůžu, to je 0. 0 to a 5 a 0 a 3. No a já mám zbytek, ale ono to vypadalo tak těžce. 30, zbytek 35, tak tohle to teda uděláme zkoušku taky. Takže to je jednoduchý 48 krát 30. Tak a když násobíme nulou tady na místě jednotek, tak tu nulu jenom opíšeme a pokračujeme dalším řádem. 3 x 8, 24 a 2, 3 x 4, 12 a 2, 14. No a teď k tomu ten velikánský zbytek 1440 plus 35. Tak potrhneme. No a já si myslím, že to bude dobře. 5, 741. Jo, takže mělo by to být, ale já jsem ještě sliboval, že se podíváme na to řešení. Takže kdo jste počítal tady ten příklad, tak máte 1470 výsledek, a tady jsme to vypočítali dobře tady máte zbyte, výsledek 591 zbytek 2 a my jsme počítali taky dobře. Takže jsme si tímto způsobem procvičili písemné dělení jednociferným a dvojciferným dělitelem.